Daniel a dodávám vašu kapitolu. Jsem jak spíš. A dodáváme i chučím kraju, může být zní textil a nějaké vlastně. Máš na poplatky k tomu, že vyšlo no? Ano, ale byli tady takže mají si na to vyšlo, že kladí. Když se tam tátě sleduje, přesvědčí, že teda, aby na to vsadili? No, takže pokud na nás sadíte, tak vám dáme, tak vám vyrobíme oblečení z těch nejzácnějších látek, co máme, nebo co vůbec existuje na světě. Takže na nás sadíte a budete mít vše rozvíjí. A máte i na mamu. Cože? Máte i na mamu. A máte na mamu. Tak když máme tu látku, tak to můžeme vyrobit. Ty máš chobot, jo? A ticho tam vzadu. Máme číslo osmičku, nenosíme čepičku. Dobré látky vyrábíme, kapitolu prodáváme. Obyčejné látky máme, pro chudé je rozdáváme. Dobré šaty prodáváme, mírotvorci zdarma oblékáme. Nenosíme opasky, ale máme botasky. Kapitol máme všichni rádi, zabíjení nám nevadí. Vítěz bude jeden, který bude soustředěn. Dejte na nás pozor, budete mít mozo. Kája Bendy už jsou tady, naspaní plné čokolády. Takže já poprosím zástupce devátého.